Je sítě pandemii koronaviru, chřipečka, virus z laboratoře, kde je pravda, jakým zprávám věřit, jak se vyznat ve změti protichůdných informací, otázky cílené na ty nejmladší z nás. Mediální výchova teď aktuální víc než kdykoliv předtím. Škola, koníčky, přátelé, jejich život se už víc než rok odehrává jen online. Tam jsou ale pod nepřetržitou palbou nových informací, dat, mystifikací i nepravd. Jak se v tom všem vyznat? Radí týdny mediálního vzdělávání a v nich youtuberkovi nebo novinář Martin Veselovský. Všimli jste si, že řada fake news v podobě nejrůznějších konspiračních teorií se vynořila v souvislosti s epidemií koronaviru? To je jako zpráva, která je mně poraná, ale je falešná. Je to zlo. Třeba neověřené informace, které jsou z druhé ruky a nejsou přesné. Dezinformace, konspirační teorie, poplašné zprávy. Šíří se hlavně online, na sociálních sítích. Právě ty ale používají mladí lidé jako hlavní zdroj informací. Potvrzují to i nejnovější data Člověka v tísni. Hodně trávíme času na Instagramu a Dominik Ferry, na Instagramu se jmenuje Choco Afro, tam dává prostě takovýhle žlutý vykřičníky a pod to vždycky napíše nějakou tu danou zprávu a díky němu vlastně my se vůbec dozvídáme, jaký nový opatření jsou. Dobře, ale jak se mám tady v tom moři nepřehledných informací asi vyznat? Od toho je tady naštěstí kvalitní žurnalistika. Jo, ale jak poznám tu tvoji kvalitní žurnalistiku od té nekvalitní? No, přesně, jak se v tom mám vyznat? Naši vrstevníci mladší, jako děti, v tom jako tápou rozhodně, jako na Instagramu několikrát prostě takhle mi spousta mých kamarádů pošle úplně nějakou blbost. Za mě určitě taky, třeba přijde mi, že třeba s příchodem TikToku, jak teďka hodně vzrostl, tak to je hrozně velký zdroj dezinformací a tam vlastně kdokoliv může nahrát nějaký video, který má za chvilku 200 000 zhlédnutí a dostane se to ke hrozně moc lidem a minimum těch lidí je ochotný si tu zprávu opravdu ověřit. Ocitáme se v mediálním ringu. Lež útočí na pravdu. Pravda a lež v pomyslném mediálním ringu. Hlavní moto týdnů mediálního vzdělávání startují právě teď. Kromě dvou studentů konzervatoře se zapojil třeba i youtuberkovi nebo novináři.